ředitelem závodu Sandro Künzlerem a asistentem rozhodčího Albertem Ceningagliasim rozhodli o ukončení závodu. Takže toto jsou v tuhle chvíli konečné výsledky. Mikaela Šifrinová je vítězkou, Sofia Gojová druhá, Federica Brignonová třetí a Tereza Nová se svého startu nedočká. Já samozřejmě toužím po tvém vyjádření, jenom chci říct, že na startu byla Lena Wechnerová, která měla debutovat ve světovém poháru už 18. listopadu mezi Cermatem a Červiní. Tam byl ten závod zrušen a teď byl ten závod zrušen Leně Wechnerové přímo před nosem. To se nedá jinak říct. No je to... Jak se k tomu vyjádřit? Na jednu stranu je mi strašně líto těch závodnic, co stojí na startu, protože to je hrozně nepříjemné, když vám takhle těsně před nosem zruší závod. Na druhou stranu ten závod by asi nezrušili jen tak. Ty podmínky, ta viditelnost se musela opravdu rapidně zhoršit. Tady to můžete vidět v těch zpětných záběrech. Holky jeli za sluníčka. No ta zpráva je v tuhle chvíli taková, že závod byl přerušen, ale... Byl přerušen tak, že byli vlastně všichni odvoláni z trati. Nevím, jestli je večer ještě nějaká možnost obnovení. No asi ne, i když ukazují stále karent. No. Ale tady v těch záběrech můžete vidět, že prostě ten závod je teď úplně o něčem jiném. Ano, ta oficiální zpráva je stop the race, takže závod byl zastaven. To znamená, že podle mě nebude obnoven, protože do cíle...